zpátky u dalšího videjka z naší mapy PV County na 19. Minule jsme tady kultivovali tyhle ty naše pole u Stonecrasheru a dneska teda je na řadě ozimní osev ovsem, takže si užijte video a ještě nezapomenu tady přivítat kluky Míru a Míru, který jsou tady s námi zase na Discordu. Ahoj. Ahoj tě. Kdyby si pořídil novou mašinu, provokatér, kolika to máš metrový? Tohle, my máme asi 2,5 metrovky, že? Ty máš 2,5 a tohle to máme asi 4. To je provokatér, vidíte ho? Jaká ten traktor si docela cítí. Jakože ani tenhle ten nejsilnější to nevoze, jo? No, Fordík? Ano. Nechci nic hovoriť, ale povedal si PV County. Jo, pardon, Uncharted. PV County je moje. Já jsem si chtěl takovou malou reklamu udělat, no, ve středový další video. A víš, dobrý postřeh, no, já jsem si to ani neuvědomil teda. No, kdyby si to na novou mašinu a mě zase buď tu nefunguje elektrika, alebo někdo mi ukradl žarovky, lebo nejdu mi směrovky. A na co potřebuješ směrovky na poli? No, tak jsem odbočoval z cesty, ne, tak jsem chtěl za směrovku, aby... Jak se patří, ale to jsem si všiml, že mě fungujou, mě jdou. Co máš za traktor? To je stejný, normálně 1.3 na numloku. Máš za play numlok? Ale hej, hej. Já no, když půjdeš vzadu jako na sedačku, tak jako nevidíš, že vidíš, že jsme jo, na sedačce, a máš zapnutý ty? Na sedačce nejsou, na sedačce jsou jenom odrazky. Máš nové nahoře na nárazníkách, máš blinkry. No je, já vím, ale tak jsem pozor, jak bůh, že nefunguju. Já nevím, jestli to je tím traktorem nebo tou sečkou, ale mě teda kabely to nenavízelo, že bych mu mohl připojit. Ne, ani mě. Já tak ta nemá, to kabely má tahle ta krásná. Budeš dělat někde průsej? Jo. Já se rozumím, či bude dát ta zrovna průser. Tam může to jít i skřídka, hezky s červeným trakturkem. Je holka sladěna. Já tu nejsem, já tu vůbec neexistuju. Už zase odporujete hrozně. Ovoz podělen sem na toto pole, či podělen tak kde jinde, Kirby, ještě? Cože? Ovoz podělen tu na toto pole, alebo ještě jde tak kde jinde? Tady a vedle na pole půjde většinou. Já bych chtěl vyzvat fanoušky, že jestli tady to video bude mít 100 lajků, tak příští video bude uvádět skřítek. Už se jako zbláznil, ne? To je jednoduchý, to zvládneš. Počuji, to zavolám svokru, bratranca, každou někdo dá lajky. My jsme počuli skřítka uvádzať. No, ona bude uvádět, ale bez toho. Bez zvuku, hej? No. Ale prečo by to mohlo být pěkné? Bez komentáře. Hele, opět je tady. To se to leží. To bude mít opět rád, že jsme si vzpomněla i na něj. Ale teď to bude vypadat, že skřítek je opět. Tak ten, čo pozerá naše videa pravidelne, tak vie, o čo sa jedná. A máte všichni oves? Nemáte tam nikde nic jiného? Že bychom zase dělali šachovnici? Podal si do BPDAčka? Ale kouká právě.
Už jste na ně přišli? Ne, ne, jasné, že vůbec. No naposledy se nám to povedlo na levě do hosticí, že? Mám pocit, že to bylo pole číslo 20, takový to mírně do kopce, že jo? A tam tenkrát jsme byli asi ve 4 nebo v 5. A on mi to odpustí, že jsem ho prásknul. Skadík, furt jsme si z toho dělali srandu, ještě tam byl ten jeden nejmenovaný, který nás tam celý jako rozeštval mezi sebou. A furt si z toho dělali srandu, protože on to furt opakoval jak papoušek, co se má sejt, co se má sejt. A Skadík z toho byl tak zblbý, že si vzal samozřejmě tu špatnou plodinu, jako jediný. A jeli jsme ze začátku, že jo? Jeli jsme ze začátku normálně ty souvratě, že jo? A teď jsme všichni vyrazili v těch 4. A Skadík jedinej s tou jinou plodinou. Jo, on tam měl tak kukuřici nebo co. A teď jsme jeli a teď jsme už dojeli ty souvratě a že teda půjdem dát průsek. Tak někdo otevřel tu mapu, nevím kdo to byl, jakože se jde podívat, aby trefil zhruba prostředek té mapy. A tam už byl krásně začínající spirála, ne, okolo. Protože tam v tom jsme to objížděli asi dvakrát, že se toho bylo několikrát, tak to si krásně viděl tu jednu čáru, jak se furt zmenšovala. Říkám, ty kdybychom si toho nevšimli, tak stejně normálně udělal spirálu až do prostředka, že jo, takovou tu hypnotizující, že jo. Tak se to muselo celý přeto, že jo, normálně jsme museli na farmu vzít kultivátory a teď jako už kolem něj byla další lajna, že jo, takže si neviděl, kde on, kdyby jel aspoň poslední a řekl by si, že vymažeš poslední řádek, že jo, ale oni za ním ušel další lidi, že jo. Takže si musel prostě ten kus celý vykultivovat, že jo, protože to nepřeseš a museli jsme to tam zase jít znovu, no. Aspoň by to bylo efektem, kdyby to bylo lepší přijat, víte. Nechal by se to kombinátorem, ale ten fakt jsme tam neměli, ne? No tak pomysleli, že šlo s dvou kombinami, hej, na to. Jeden na to, na kukulic, druhý na... No jestli si pamatuješ, tak to bylo zrovna to pole, ta 20, kde tam takováhle chyba byla už jako od autora mapy, že uprostřed byl takový ten trst těch kukuřic, takový ten čtverec jeden. Mm-hmm. A nedalo se to seknout nebo něco, muselo se to objíždět, že jo. No hej no, tak to aj mě raz v jedné hře tak dost překvapilo, že jsem... To jsme ještě tam, myslím, že si presně jsme zrovna sekali a... Išiel som komenu a potom poznám, že čo tam akože, či sa mi sníva, či akože čo tam robí z tej takú kulica. Ale to ešte dobre, mne sa to tak stalo tiež na farmingu, že som púsil v robotníkoch a som na jednom neprestavil. A som to robil svoje si, jedná sa otočím, kúkam, hovorím, a už majú dosiate, pozerám do PDAčka, hovorím, no výborne, môžem na novo začať. Celé pole skultivovať a na novo zasiať. Okay. Vavro, to o kousek nedám. Přesně mi chybí jedna ta. Já to pak vemu zpátky, no. Jsem to nějak neprefil. A je to kaso určitě přetořil, přetahuje. Mhm, já jsem ještě schválně tolik poměně, aby si tam až tam stalo. Ale jsem zlý, čo? Tak tady je to úplně široký už, tady by to už vůbec nevyšlo. No, tam jsem to už skláně rozširoval. Kolik máš v sítě té kryby? Půlku. Jo, no tak to už tady pak rozmrnáš, kde už. Já si půjdu aspoň naplnit na to další pole. No tady ještě docela kus. No mě už jež dochádza. Prostě dojdem do konca toho a můžeme jít naplnit. Já mám teda kapacitu 600. Nebo 700. To já nevím, kolik mám kapacitu, ale mám 27% a 68. Takže já, nic moc já, asi. 15% a 40. No to ale jest, jasně.
Ona by má určitě 80 ještě. Jasně. No to už asi svoukneš, ne, na zpátečku Kirby. Snad jo. Tenhle rozměr. Jsem to někde viděl čtvereček. Vynechání, co ten skřítek tam? Potřebuješ tam pomoct? Ne. Šmátky je tenče. Soukromí. Aha, a už to rány, už to vyzabávají to zrno. Svině jedné černé. No. Zas to znělo zase tak politicky. No jo, zase jsme si řekli něco o těchto těch výrazech, že jo. Ale toto bylo, myslím, fakt na té vrání do frasa. Vrána je černá. Zase nás YouTube zablokuje. Ale toto bylo vyslovně podle nás na vrání. Víš, toto to je, to je ten paradox dnešní, nie? Že povieš řeče normálně a ještě aby člověk aby se dal bacha, čo povie, jako chore. Pritom som to myslel na fakt úplne na tie rany. YouTube to je jedno, myslíš na vrany alebo na niekoho iného? Však áno, ale vieš, ako v kontexte, vieš, keď... No. Inak som koukal, že už máme vyčerpanú tú naši čerpačku, už nemáme za co tankovať. Už se vrátí, ale... Už by tam něco mohlo být, no. Kdo to neviděl, tak v minulých dílech jsme konečně sekli tyto poly. A už nám jede hezky výrobna nafty. To by tam něco zbylo, když ty si tam foukneš. Máš tam 8000. Já jsem si vzal tak 300. Tak 250 je plná kapacita. Hele, máme tam 933 litrů. To výrobně. Jo, nafty. Mhm. A teď ječmen. Myslím. A já se to ještě. Kurník, jeden z jedný starý, druhý z druhé strany, kde se tam má vymotat, těho, mezi váma. Ječmen mám. Takže ječmen. Kdyby pod ostrov. Kdyby, prosím potvrdit. Momentík, já se kouknu. Ježko, oči. Jo, ječmen. To je na to vedle, jo, pojedem teda. Já ti to asi vemu tu první, ne, kolem toho kamena, ať se tam nemotáš s tou velkou kyslou. Jo. No, kameny jsou tady problém, to už jsme zmiňovali, a teď se tam seknu já, ne. Ty se musí odbouchnout jedině dynamitem a dynamitu není na zbyt, takže se musí šetřit a musí se fakt zvažovat, který kámen stojí za to vyhodit do luftu a který ne. Mimochodem, no, to bude dost, ale... je potřeba není taky někam dávat ty věci z toho odstřelu, což je ten štěrk a ty kameny, takže máme plnou betonárku, mám pocit, tak teď to není kam dát stejně, tak jsme to tady zatím nechali takhle. Ale jak říkám, stejně my jedeme prostě do Vánoc tuhle mapu, jestli Kirby si pak třeba bude hrát ještě v singlu se skřítkem, nebo to nevím, ale Daddy k nám skončí, takže tahle ta mapa už zanikne potom. Někteří naši členové dokonce už 19. farming smazali. Možná toho někteří z nich teď litují, když zjistili, v jakým stavu je 22. Že možná zlatá 19. ještě, ale... Ale si budeme povídat, no, od nový roku už se pak budeme plně soustředit na tu 22. No, snad už vejde i nějaká mapička hezká a udají si nějaký hezký mory zase retro. Vidíme, co nám komunita připraví.
Jo, kolik je ještě draků? Je to jede 12. Já momentálně stojím. No ale já jsem tě zahlíd tady. 15, 16, tam 16 to je. Já, tak já ti tady na konci uhlu. Tam máš taky kámen, teda tam je tráva kolem, je to v pohodě. Jej. To je zajímavé. Nechci tě brzdit v rozletu, mládí před. Ne, že bych se chtěl ulívat, ale nějak nechce přehodit na pšenicu. Chceš si přepnout na tu sečku? Na ječmen. Či na ječmen, tak, ale nevím to přepojit. Zetkem? No, zetkem. No, gčkem si přepneš na sečku, abys nebyl na traktoru a pak zetkem. Tak si vypni setí a pak ti to půjde. Jo, možná jsi si nechal zaplou sečku, no. Tam byl pes rozkopaný. To znamená, že si jel se zaplou sečkou na farmu a zpátky? Že si nám jako posel tu cestu? Ale jsem mal, dvě tu jsem mal. Pokud má zvyhnuto, tak to se ti nejede, ale nepřepneš mašinu. Potom. Přesně, tam je rozkopaný pes. Tam byl pes rozkopaný, přesně tak. Ne, proč jsme tyhle ty velký John Deerácký sečky neměli od začátku, to je jiný fofr. Proti je na ně nebylo. To už máme asi 400 litrů. No teď už jo, teď jsem měl nakoupit. Co teď po nás čeká? Teď jsme říkali nějaký ty zvířata, ne, že budou. Mhm. Já už vím, co. Není místo. Teď počkej, to minule vykácel, ne Ondra, nebo tam bude ještě výrobna nějaká, jo? Kde? No tam jak kácel Ondra, vedle toho lepidla, ne? Jo, tam bude, ne? Výrobna ještě. Tam se ještě něco říkal, no, že bude. Výroba toho, sadokartu. Pre bez to nepostavíme. Betonárku a železárnu. Nebo ocelárnu. A k tomu ty výrobě sarkartonu potřebuješ papírnu a potřebuješ paletárnu. Kde se vyjde na té accounty. Počkej, my už máme paletárnu tady. Cože? My tady už máme paletárnu. Ještě ne. Tak to tam asi přijde teda nejdřív výrobna palet, ne? Ještě ten sádrokarton. No to půjdou obě dvě dohromady. Jo, aha, naraz. Aha, bude ta paletárna vyrábí rychleji. Pak přijdou ty, no. Zvířata a splní, které nějaké. Když už máme teda kompostárnu. Jo, snad ještě něco stihnem tady nahrát. No, vidělo, když už nebude dedikač, tak dá se tak, ne? Takhle, když nás bude pár, tak si může Kirby stáhnout k sobě tu mapu, mody vlastně máme. Mm-hmm. Takže ji může pak odhostovat třeba Kirby, že jo? Když budeme stejně chodit ve třech, ve čtyřech, tak to mu utáhne. No je právě. Kirby má chodit na staré dobré devětnáctky. Je, jedu po... Ne, dobře, jedu. A nebo se na dva měsíce vezme server jenom malej. Po 4 po 5 lidí. Je řešení.
stojí to pár korun. Já už jsem to tady nějak do 19 koně nezahazoval. Já zatím taky ještě nemám. No co měli vlastně, co dělali tyhle P-accounty a tyhle tu Uncharted, tak jsem měl mapu ještě pro 15, to jsem hrál ještě nedávno, jenom půl roku zpátky. Než jsem ji dohrál. No to mě nějaký hezký udělal, nevím. Tak 15 boli potom také dosť veľký skok, čo sa týka grafiky, hej. Odpredajš pred predošlých verzií a potom to už bolo také... Jo, 15 nejaké... byla hodne veľký skok, no. A nejenom v grafice, ale celkovo. No aj mechanike a tak ďalej. Uh-huh. A ono mezi osmičkou a devítkou bol také obrovský skok. Tam byla taková ta americká mapa, ne? Ten hill něco. Kde? Na 15. Nebo to byly 13? Westbridge Hills bylo v 15. No, Westbridge Hill, to jsem miloval tu mapu. No, v 15 byla ta jihoamerická, ne? S tou červenou půdou. No, to byl Westbridge Hill a pak bylo ten, pak bylo to Polsko, že jo, v 17. V 17 nevím, to já jsem 18 nemusel. Jak se to jmenuje? Sosnovka. Tam byla Sosnovka, to jako nová mapa. Rusko, jo. Já myslím, že to bylo Polsko. Já už si nepamatuju, jaká tam byla vlajka, ale ta se mi moc nelíbila, ta mapa, no. Ty vado, já si jenom háčkem přepínám barvu košile. Je, to se nepřepínáš barvu košile, ale pomocníka. Jo, aha. Zapínáš. A proč mám teď bílou košili teda, když mám jí červenou? Nemáš tam pomocníka? Teď ne. Tak nevím, proč máš jenom barvu košila. Mě tam právě zmátlo, jak se mi tam začaly měnit ty barvy tý košile, vůbec mi nenapadlo. Já jsem nevěděl, co mačka má tý klávesnici, že jo? A mačkám říkám, hele, něčím mačkám tady a mění se mi barvy košile. A tam ani nenaskočilo nahoře, veď, že pomocník. Já mám za to, že tady nefunguje hlavně. Aha, tak ať mi vrátí moji košili hlavně. Ukadl ti. Pomocní to nefunguje, ergo nepomohlo, ale ještě já ti košil kvěně, no, pěkně. Já ty tady kasoré zašel. Dobře. Ára, jó, itt jut. A ještě ani 10 hodin. On někam šel pryč asi, tady zaparkoval traktor? Ne, koukal jsem jenom, protože tam je ještě milet, který se nechá teď zasejt. Ale tam máme ty... Víš, jak se dal ty červený. Brusinky? Jo. Takže až po brusinkách, když je sklidíme, tak můžeme si. A melety, myslím, že to prosok. My jsme to spletli s čerokem.
Ty brďo, 4, 3, 2, 1, ty kokos, to je těsný, 0. Pak jsem to dosel. Stihl si to. Akorát těsně ne. LTT. No, tak já jdu parkovat. Mm-hmm. Dělám si tady ještě nějaký hezký průlet. My jsme zase připomněli fanouškům, co všechno už tady je. Nevím, kdo to sleduje tuhle tu sérii naší. Nebo od začátku, kdy jsme vlastně z Checkmap přešli pod záminkou soutěže na americkou mapu, na Aljašku, tak tady nebylo vlastně nic. Možná tady ta cesta, po které teď jedu z toho přístavu, tady byla možná, to je tak všechno. Jo, tady byla, ne. No. Takže tady byla tato cesta a byl tady ten krám, kde se kupují ty věci, no. Tadyhle ten statek, ta stodola, to silo, to BGAčko, všechno je tady postupně vybudovaný. Takže já to tady zaparkuju, hodím si drona a ukážu vám naše království, jak už jsme krásně rozrostlí. Jak tyhle ty traktory se někdo minule ptal, odkud tě máme, tak zrovna tyhle ty žlutý mase jsou normálně na modhubu ke stažení. I ty červený, jsou tam odkazy. Že no. Máme odkazy u nás na Discordu, ale se jmenuje ta místnost mody ve hře, používané mody. No, tak tam máte k dispozici odkazy na ty mody, přímo na některý. A ten county traktor, co má Kirby, kde se dá stáhnout? To musíš na stránkách jedině. Aha. To je přímo od těch výrobců té mapy. Takže tady ne, jsou... Nejsou přímo od výrobců. Ale dělá to klučina, který jim pomáhá na té mapě. Tohle je teda naše BGAčko tady s dvouma jamama. Vidíte, že tady ta ještě furt není dobraná. Přístřešek tady pro techniku. Tady vlastně veškerá technika, jako sběráky, sekačky a podobně. Tady pod náma je výroba sypkýho hnojiva a osiva, tohleto velikánský je kompostér a myslím, že vpravo je teda výrobna herbicidu, že se nepletu to zelený a tady to červený je tekutý hnojivo. Tohle je naše jedno polenově větku vyrobený a vezmu to teda tady tudy. Možná zvednout ještě tu rychlost. A já bych si mohl zapnout. Já jsem si tam sice nastavil rychlost, ale nechal jsem ji vyplout. Tady jsme sekli tyto poli. Z nějakého důvodu tohle, to, co tam vidíte, to není vynechaný, ale to nebylo v tu dobu zralý. Ono ještě teď to vidíte, že to je zelený. Jo? Jediné, co je vynechaný, je tady to hnědý. Vám ukážu tohle. Tohle je vynechaný topol, který byl připravený. Na sečení. Jo? A to zelený tady tyhle ty kousky z nějakého nepochopitelného důvodu prostě zůstaly v tom stejně časově osetém poli. Tohle jsme teda dosejvali později, tyhle tyto poli. Skřítek nám vypad. Tak a tato budova s tím placem, to tady vlastně bylo. To byl ten shop. Tady máme naši betonárku přidanou, tady je slévárna malinká. Máme dole pod náma. Ta pec taková, tohle to je výkupná. Slámu, balíky a takový, a tohle vedle je ta výrobna té nafty z těch topolů. Tak, tohle bylo teda to malinký pole. Teď nevím, to malý pole tady myslím bylo, že jo? Ta dvojka. Ta dvojka tam byla, no. Jednička a dvojka tam byly. Takže tadyhle to už je sklizený, myslím, znova připravený na další osev. Tohle to bylo naše velikánský pole, my jsme ho měli v první fázi rozdělený na půl, že tam byly dvě plodiny. Ale co hlavně teda už tady se začalo dělat na té produkci, takže tady vysejde po cestě sem dozadu, tak tady je tady je pila, která fakčí, tady vedle je papírna, to jste mohli vidět už u mě na PV County, myslím, jestli to teda už vyšlo s tou papírnou, možná předbíhám, prozrazuju,
tady je výroba Prken, jak jsou tady zaparkovaný ty dva pick-upy u toho. A tadle to jsou dřevotřískový desky s tím lepidlem, jo. Vzadu. Já to je dřevotříska. Jo, a tohle je výrobna lepidla. Tu jste mohli vidět v nějakým z našich dílů předtím, že to je jedna z těch prvních budov, která se fakt staví. Že tady byla prostě jenom oplocenka a museli jsme sem navozit matroš, aby se ta budova postavila. Takže tady vidíte lepidlo a epoxid to vyrábí a dokonce to je první z výroben, která už produkuje odpad. Tady už máme první kontejner plný. A odpad se musí buď zpracovávat potom v nějakým recyklačním centru, anebo odvážet, prodávat. Musí Číňanům nebo komu, nevím. Jo, takže tohle je takový náš malý produkční koutek. Tady už nám skvětá produkce. My jsme to vysvětovali už několikrát, je to tady ta produkce tak jako udělaná schválně, takže musíte začít fakt od toho dřeva, protože následní budovy pak potřebujou buď Fošně nebo Prkna a podobně. Takže je potřeba si na to dát bacha, kdo byste teda narazil na, buď na mapu PV County nebo Uncharted. Tak já to ukážu, je to tady v tom menu. Tohle to je všechno prostě menu s budovama, jo. To je prostě založený fakt na ty výrobny hodně. Tak tady, když si odevřeme Forestry, tak tady vidíte, tady to není, tady to vidíte, nebo tady, takže tady nejsou ty čísla. V Unchartedu nejsou, jo? Tady nejsou, ne, v Unchartedu ne. Tak tady vám to neukážu. No já to vidím na PV County u sebe, krásně vidím, tam jsou takový v rohu čísla červený a to přesně vidíte, který ty budovy, jak je máte stavět za sebou, abyste prostě nezjistili najednou, že nemáte z čeho stavět. Bude Uncharted je na tohleto trošičku horší, jo. Tak to ono to právě, no, to asi předpokládá, že lidi, kteří hráli PV County a nestačilo jim to, bylo jim to málo, tak udělali ještě větší hardcore a nazvali to Uncharted. Takže já vás vytáhnu ještě vejš a můžete se podívat, ta mapa je fakt gigantická. Tam je ještě jako ty pohoří, co jsou vidět krásně na dálku, že tam je nějaká ruda, to bílý je sůl, ty černý fleky, to je pak uhlí. Takže jak je to ohromný, jo, tamhle je ten náš Stonecrasher, kde jsme dneska seli. Tohle je ta naše malá farmička, že jo. A to si vemte, to jsme furt tady jako dva pozemky, jo. Mám zapnu s vámi PDAčko. Tak na PDAčku vlastně vlastníme tuhle tu 20 pole, tam je ten Stonecrasher s těma polema. 19 tam jsme začínali a 14, tam jsou ty výrobny. Jo, a když vám to takhle oddálím, tady jsou pak výkupy na té 17, to není naše. Škoda, že tady to nesvítí, takhle to bude svítit, jo. Teď to vidíte, když to přepnu na pozemky, tak máme vlastně tyhle ty tři. A jako kolik tady ještě plochy, jako to je prostě mapa fakt na hodně dlouho. To je fakt jako pro fančmekery, který už nebaví jezdit jenom s kombajnem po poli a chce jako nějak se jako zařadit do toho výrobního cyklu, že tohle je potřeba na tohle a tam bez toho se nehnete, abyste udělal tohle, tak na tohle to je ta mapa skvělá. A právě ani v produkcí vlastně z polí si nejsi schopný vydělat tolik. Takže musíš si postavit výrobny, aby si byl schopný vydělávat z těch produkcí. No, takže tak, no. Tak já možná teď na závěr videa skočím ještě kouknu na BGAčko, jestli nepotřebuje doplnit. Jestli tam ještě, jo, už tam je se nula. Tak já ještě doplním BGAčko a s váma se pro dnešek rozloučíme. Děkujeme za shlídnutí. A u dalšího videa buď z 22 nebo z 19 zase na viděnou. Wow.